Čau ahoj. Já vás vítám u nové série v uvozovkách. Je to vlastně pokračování Outlastu, volné pokračování, je to DLCčko prostě. No tak, jelikož jsem sračka, tak dáme normální, že jo. Ale dobrý den, baterka, výborně. Oj bože, vylez pryč, lez nahoru! O, ježiši! Lez! Les. Pane bože. Ten odsaz byl přímo za mnou. Yeah, pane bože. To jsou stresy dneska. Vítejte u vaření s Jirkou Babicou. Dneska tady máme takový krásnou velkou domácí pec přímo na to dělanou. Už se nám tam smaží masíčko, který ještě není úplně hotový, tak si ho dáme ještě na 200 stupňů, 20 minutek asi přibližně smažíme. Každopádně to nás netrápí, že? My potřebujeme teda několik se dostat někam. Do prdele! Takže my musíme někudyma jinudyma. Jsi v pohodě? Jak se to vypěná to? Jo. Asi moc v pohodě není, leze mu mozek. Jejda. Jo, to se někdy stává, když nemáš zjištění, hochu. Na skály bez lana neléz, to je prostě jasný pravidlo a pořekadlo horolezců. Ty vole, já jsem se... A to byli jako za stěnou. O můj bože! Nech mě! Nikdy si v Outlastu nevypnete kameru! Nikdy! Bože... Já vím, že tady někde je šachta, ale já nevím kde. Ježíš! Ještě kam? Pojď nahoru. Dobrý. Pane bože, to jsou stresy. Jsem v klidu. Jejda, tady si někdo naložil trošku víc, než unese. Sakra práce, no nic, když jsou někde přízraky, je na to Téďova lovecká škola duchů. O můj bože, zavři to! Ježiši. Ježiš, jsem mrtvej, ne. Sakra, ty dveře nešli zavřít. Je! Sakra! Vy jsi nechtěl oběsit, jak jsi chtěl být krásnej ty. No dobře ti tak. Dobře ti tak ty. Žádnou žádost podávat nemusím, já všechno dědím. Tak. A je to. Tak jdeme na to. Tak jo, dámy a pánové, ještě jednou vám moc děkuji. Nezapomeňte sdílet, lajkovat, komentovat a samozřejmě odebírat, ať naši komunitu rozšiřujeme dál. Já už jsem jak nějaký jeho vystapa, nebože.